Tak dneska jsme vyrazili do chrámu Pura Batur. Je to asi 60 km od Joshua District. Jeli jsme to asi 2 hodiny, takže docela štrka. Navíc je to v horách a je tady docela zima. No, ale už jsme tady. Už jsme tady. Koupili jsme si lístky. Povinnost přístupu do chrámu je, že musíš mít na sobě takový hábit, aby si zakryl nohy. Takže na sobě máme módní výstřelek roku 2017. Velká paráda. Chci za to nesmysl peníze, musíš si to koupit. Má jako první super kvality, první jakost, 300 tisíc jeden. Takže jsme se trošku jako cukali, stavili jsme se na zadní. A nakonec z ní vypadlo teda, že po nějakých slevičkách, že se ho můžeme jenom pronajmout. Což nám chtěl dát super price 200 tisíc pro oba. To se nám taky moc nelíbilo, takže nakonec jsme skončili na ceně 25 tisíc za jeden na pronájem. Za tu příšernost, co mám na sobě, i to mi přijde hodně, ale co naděláš, jdem se podívat na chrám. Chrám jsme viděli, chrámu už máme dost, teďka vyrazíme na vodopád, ale vypadá to, že bude dost pršet, takže to ještě tak jako zvažujeme, ale asi to hecne. Tak dojeli jsme k vodopádům, máme tady průvodce, zahrnuje to i nějaký jídlo, takže jsme příjemně překvapení. No a koupili jsme si cestičku, která zahrnuje i plavání a asi skákání z vodopádu, takže uvidíme. No tak jo, jdu skočit ze svého prvního vodopádu. Jsem na to zvědavý, trošku připosraný. Gota, ja? Gota. Ja. My jsme zastavili, protože můj průvodce se musí pomodlit, tak doufám, že je to normální, že se modlí před skokem. Tak jsme rádi, že jsme se hecli a dojeli jsme ještě asi hoďku a půl na vodopády Alink Alink. Byly asi nejkrásnější, které jsme viděli. Voda byla krásně průzračná, čistá a byl tam ještě zážitek, protože si můžeš jeden vodopád 5-metrový sjet a potom si skočit z 10-metrovýho a 15-metrovýho vodopádu. Oba dva jsme dali. Já ne, já jenom sjela a přiznávám, neměla jsem na to odvahu, ale Luky je hustej. Luky je hustej. Luky to skočil, super to bylo, doporučujem. Poloha dole popisku. Čau. My teď musíme pospíchat, protože to vypadá, že bude zase šíleně pršet a máme to asi 2 hodiny domů.